Takže čau lidi, zdravím vás Evolution a chci vás přivítat tu Dirt to Showdown, který mě osobně fakt moc nenatchnul, protože další věc, na kterou se neskutečně soustředili tvůrci, je menu. Zbytečný menu. Dáte Showdown, Tour, naskáče vám tu takhle tohleto, fuj, to je ošklivý, nechápu, na co to tu je. Zase nějaký kvádry vám tady vyskáčou, jo. Prostě nevím, proč se nesoustředějí třeba na nějaký prostě chování lepší toho auta, protože to se mi zdá, že prostě má fyziku jak Mario, nebo nevím. To já jsem to chviličku hrál, jo, a fakt mě to moc nechytlo. Koupíme si tady nějaký auto. No. Upgrade, no. Bezva. Fakt super, tady si můžete upgradeovat auta, no. A jo, já jsem si ho chtěl vzít a ukázat vám prostě, jak vypadá ta jízda. Mám nízký FPS docela, takže nevím, jak se vám to bude sekat, asi hodně. No do prdele. Tak, vám si třeba tohleto. Teď se vám vlastně načítá závod. Opět prostě loading. Loading, ten je... Ten taky asi dělali hodně dlouho. Tak to kolečko, jak si tam, já nevím prostě. Grafika pěkný. Hry mám to na střední detaily. A nevím, co je tohle, jestli parodie na Ford Fiestu, nevím. Dal jsem tam úplně základní nějakou obtížnost, co mi tam hned skočila, nevím, co to bylo. To se vám načítá trať. Jinak. Další nevýhoda neskutečná. Máte pouze dva prohledy. A moment. Máte dva pohledy, které prostě jsou, jenom se tady měníte mezi tímhle a tímhle. Tak. Tohle auto nevím, prostě tak jo. Další. Mám rád všechny série Dirtu. Dirt 1 jsem dohrál, Dirt 2 jsem taky dohrál. Nebo mám pocit, že jsem už skončil někde ten kotosy a tam bylo taky už to menu, jo. Ještě v jedničkách to menu ještě celkem šlo. Ve dvojkách je skutečně složitý menu. Tam jste prostě chodil, nebo prostě by se dalo říct, že jste chodil z budovy do budovy. A trojky menu, furt vám tam driftovalo auto, nevím proč to dělali. A teď tyhle ty čtyřky nebo showdown, nebo jak tomu mám říkat, prostě nepovedená hra, arkáda. Tak i menu, prostě furt vám tam skáčou nějaký texty, pak vám tam kvádry skáčou, nevím, jestli mají rádi tak strašně 3D techniku, nebo nevím, a s tím je to serem je to. A uvidím, jaký to bude s tím novým mikrofonem, ten zvuk, protože teď natáčím zvuk přes Audacity. A ještě vám řeknu jednu věc. Celou dobu, co jedu, tak jsem snad ještě nepoužil brzdu. Pořád to můžete kontrolovat podle světelce, co mi nevěříte. Ale prostě jsem ještě nepoužil brzdu, celý kolo. Víte, sakra, potřebuji resetnout auto. Co se to dělá, no, tady, reset wheels, vehicle. Jedu a odsaď, sakra. Odsaď pojedu celou cestu na plnej play, můžete si kontrolovat světla. Vidíte, vidějí, tak teď odsaď pojedu celý kolo na plnej plyn, budu vám to něco říkat a prostě nebudu používat brzdu. A uvidíte, že to je úplně v klidu, celý kolo zajet bez brzdy. Což se mi zdá taky pěkná kravina. On už je konec. No to nevadí, prostě musíte mi věřit, že prostě to jde bez brzdy. Za druhý, nevím, nebo za třetí už nebyl, za 75. tisícátý. No, řeknu vám to takhle. Tu hru si klidně zahrajte, ale určitě vás přestane, nebo většinu vás přestane bavit, protože neskutečně brouzdání v tomto menu. Prý prostě hrozný, nevím. Další věc, jo, no, teď vám tady taky prodalo auto. Chápu proč. Dáte, no,
tamhle vám zase jezdí auto. Máte option audio. A jako když chci ne, čekajte, kde to bylo. Jo, no prostě tohle nejde vypnout, jako car audio, proč to nejde vypnout, já chci to třeba vypnout, tohleto. Menu jako chápu, že jde vypnout. Ale proč nejde tohleto prostě, proč to nejde, to prostě mě taky na tom štve. Nevím, proč to udělali. Další, jo, ještě vám tady ukážu, prostě, že se mi to laguje a mám to na medium detaily. Nyní tady mám ve full screenu, protože je to pořád se z toho vyndává, nevím, proč mi to nepovolí full screen. Prostě vidíte medium, nevím, co tohle, to prostě nějaký, to jsem tam měl takhle hned ze začátku puštěný, nebo takhle se mi to pustilo, nic jsem na tom nedělal, akorát ty zvuky, protože ty mě fakt jako štvaly. A no, nevím. Prostě vidíte v menu, dáme se vám točí nějaký ruský komando, co to je. Mraky světel, střílej vám tam v ohňostroje, furt vás fotí nějaký diváci na tribuně. V tom máte takovýhle hranatý text, nehranatý, prostě 3D text. A jako co, no, prostě něco potvrdí, sakra. Něco potvrdíte, když dáte gra. Extra, nikam vám to portne a napadají vám tam další mraky textu, statistics, napadá mraky, no mraky, spadne vám tam tabulka a text nahoře. Mně se fakt zdá, že ty tvůrci té hry se soustředí víc jak na menu, tak teda víc na menu se soustředí než na nějakou fyziku toho auta, protože to auto by se dalo říct, že nejde. Když jedete tady tu showdown tu, tak když se já tohleto, tak tady máte derby tohleto, nějaký knockout nebo něco takového tady, nevím přesně, myslím, že tohle. Když jdete v takovém ringu by se dalo říct, tak tam prostě nemůžete převrátit skoro to auto, to nejde převrátit to auto. My do vás našel, nebo vy do nich. A ono to pošoupne a promáčkne jim to dveře. Neskutečně rychlosti. Tohle se mi zdá prostě na té hře takový zase nedomyšlený. U tohohle se mi líbila Dirt 3. Tam bylo to ničení takový reální. Něco no, reální ne, ale prostě bylo lepší to ničení. Nevím, proč to takhle udělali a proč to takhle sklonili. Nevím, jako se mi líbí tady to, jak je to tady šampion, jak je tam to logo monstra. To je všechno možná, co se mi líbí. A snad té hře spolupracoval Keblok, jako asi na skoro všech dirtech by se dalo říct. A vlastně má tady svý auta, by se dalo říct, nebo jak bych to popsal. Vlastně vidíte, má tady auta, s kterými jezdí tu Gymkhanu, nebo jak to nazývá, no. Tak tam driftuje v těch různých, nevím, třeba tam driftuje v přístavu, nebo určitě když dáte na YouTube Keblok Gymkhana, tak vám to určitě nejde a hned budete vědět, o co se jedná. Keblok mě baví, myslím si, že je to fakt borec a mohl by říct, aby to prostě zlepšili, protože koukejte jo. Jestli tohle má být driftovací mod, tak to mě jako pokaďte, protože tady fakt jako driftovat nejde. Nevím, proč to udělali, tady driftovat opravdu nejde. A jestli je to na nějaký misi, tak prostě jako takovýhle drifty, tak to si uděláte i s dodávkou, že jo. Plus tam do toho máte tohleto divný modrálou věc, která prostě vůbec nepomáhá. A když chcete fakt drift, tak to musíte udělat takhle. Jestli se mi to povede, protože hrál jsem to chvilku a jednou se mi to povedlo. Pojedete tudy, je to snad jediné místo, který snad jak si prodriftovat. Uběrete to tady. Tady takhle, tady takhle a jedete a přes ruční brzdu to tady takhle no tak teď se mi to nepovedlo a prostě to jde tady kolem tohohle prostě jde driftovat docela pěkně a to je asi tak jediný místo, kde to jde a to bylo asi pro tuhle recenzi všechno, protože ta hra mě nebaví, hned ji vypnu a já vám tady ukážu, jak skočím, to je asi všechno. Pác.
jsem tady zkoušel kolem tohohle bagru, to jde taky, to je docela lehký. Prostě jedete, pustíte si divnou modrou věc, přeskočíte to nazdar a přes ručku můžete vlastně pokračovat a do toho si taky přidat modrou věc. A nevím, prostě ta hra mě opravdu nebaví, jak už říkám, po 60. A nevím, co to je. Prostě můžete jet. Nevím, jak on to dělá. Čekaj, tohle si chci zkusit ještě. Tohle se pokusím udělat, nevím, jak on to dělá vždycky. Že on takhle jel, vlastně takhle tohle to dělal na místě a pak zase od toho vyjel. Tak já se nějak tady ještě... Jo, takhle by to mi šlo možná udělat. Tak já to zkusím. Až přiznám se, že jsem to neskoušel, takže to pokadím, jo? Oh fuck. Jdu. No. Tak je, jako jo, je to těžký asi, ale prostě pak takhle vyjedete a pojedete tady dál. Zase pustíte modrou věc, kterou vůbec nechápu, proč tam dávali, protože zkazala to taky docela slušně. Pak tady můžete v tom areálu bořit mraky krabic, sundat tak poslou, nec a takhle to zase udělat tohle, nevím proč to taky vidíte prostě, to by se mě převrátilo, tady vám to nepřevrátí. Hru vypínám, už ji asi nikdy nezapnu, možná až za hrozně moc dlouho, až teď si mi opravilo auto, no. Až na to prostě zapomenu, na tu hrůzu, nebo si počkám na další díl, což bude další rok. Ale Dirt 3, tu jsem hrál fakt chviličku, akorát tak víte, tenhle ten Joyride a já se s váma asi loučím, protože z té hry jsem naštvaný, čekal jsem o tom mnohem víc, nevím. A s váma teda loučím, odebírujte, lajkujte, komentujte, koukejte na naše videa. Doufám, že jsem vás nezaskočil takovouhle kritikou, ale celkem mě to fakt naštvalo, jsem v toho udělal video. Určitě si to zkuste, uvidím jak, pak mi když tak třeba napište v komentářů, jestli vás to baví, nebo taky jste z toho takovýhle zklamaný, nasraný, že tak řeknu prostě. A asi tak, takže fakt jsem řekl, že se s váma loučím a budu se na vás těšit u dalších videí a mějte se, čau.